vítěze, potlesk pro poraženého, kterého jste odměnili. Mitä ne pojat täällä laiskottelle? Jätkät vaan laiskottelle ja ottelu on tulossa. Mitä ihmettä te teette? Mä potkasin yli, sit se ei mekkä yli. Promo, hyvä sijuu, kun sä oot otellut. Mitä se siellä tekee? Kehä on ihan väärässä paikkaa. Jarkko! Zápas, který nastoupí v červeném rohu jako domácí 24-letý zápasník za Hanbanči Praha, Česká republika. Člověk, který hrál 10 zápasů, nebo zápasil 10 zápasů a z toho 6x vítězil. Patrik Junker do 1,80 kg. Patrik Junker, Hanbanči Praha. Nejlepší očekání. A to vy nevíte, co se tam sledu všechno připravuje, co všechno ještě dnes večer uvidíte. Patrik Junker! Hanbanči Praha, 24 let, 10 zápasů a z toho 6 vítězný. A proti němu nastupuje finský reprezentant, teprve 25. Má za sebou 7 zápasů, z toho 4 vítězné. Jarkko Stenius! Uvědomme si, že dnes už dvakrát byl mezinárodní zápas, dvakrát nastoupili finové první Čechům a dvakrát finové hráli. Je to taky trošičku na vás, jak budete podporovat naši hovorce, kterým je Patrik Junker, a jak mu pomůžete k tomu, aby třeba právě v této chvíli zvítězil. Aby podali ty největší výkony, ty nejlepší výkony. Patrik Junker proti Jarkovi Steniusovi. Nosí tabule s čísly kol. Všichni už teď víte, že nás čeká druhé kolo tohoto zápasu. A věřím, že proběhne skvěle. Versus Jarkko Stenius. Yeah.
Krásný údolí. Publikum se samozřejmě může přidat fanit. Každý skvělý kop nebo úder ocenit. Hej! Velká atmosféra tady vzadu, konec dalšího kola. Žádná technická přestávka. I publiku by se mohlo přidat. Jeden, podpoříme českýho borce. Nebuďte mrtvý ryby, jeden. Patrik Jungl. To je to pravý publikum.